Co řekneš? Zdravím. Pořádně, dělej. Zdravím! Tak, jelikož minulé video mělo extrémní úspěch, podíval se na něj 100 lidí. Nezáleží přece jenom na kvantitě, ale na kvalitě. Tak jsme kvantita, no. To je v pořádku, nech mluvit dospělé. Dnes natočíme jiné vánočně orientované video. Budeme balit vánoční dárky. My vám předvedeme, jak se to... Nedělá. Ano, přesně. To jsem jí ani nemusel učit a už věděla, že jsem nešíká. Vymysleli jsme to tak, že nejdříve každý do krabičky vložíme dárek pro toho druhého. A pak to... To vymyslela já. My? Já? Já jsem tady král videa, takže mě budeš poslouchat. A potom dostaneme čas na toto zabalet. Kolik dáme času? A to není moc nudné. 6 minut? Jo. Bude stačit 6 minut? 6 minut, zabalíme dárky. Pro a pak... 6 minut. Pro tebe by nestačilo ani 600 minut. A pak si předvedeme, kdo má hezčí balíček. A rozbalíme dárky a budeme celý nadšení, roztomilí a už mě nenapadá jiné slovo, jak bych lhal. Tak Aničko, nejdříve si vyloseš krabičku, do které to zabalíme, vylosuješ, ne, že po ní hládneš. Můžeš. Já se bojím, ale to jo! A já budu balit tuhle, ze sluchátek. Teď se otočím, ne proto bych předvedl svá krásná záda a jiné části těla, ale jo, musím... vyhazuje vlastní netest. Tak máme tady, co tady máme? Samozřejmě balící papír. Vybral jsem ten samozřejmě nejlevnější, ne nejkrásnější, ale nejlevnější, protože jsem co? Protože jsem co? Škrt, ano. Pak tady máme ozdobné mašličky. Jsi dobré rozmazané, je to jedno. Tuto ozdobnou mašličku. Samozřejmě, co to je? Samozřejmě, co to je? Balící provázek. Izolepou trošku větší, než bych si přál, ale budíš. Nůžky a to je všechno, co potřebujeme, je to tak? A dárek. To je nejdůležitější. Nastav mobilní telefon na 6 minut. Šup. Já na tím rozbalím toaletní papír. Balící papír. Ano, měl by to každý zabalit v jiné místnosti. Ne. Ano, stříhání min. To je rozdíl. A, to je moje, prostě jsi svůj. Na rovinu balit neumím, ale udělám, co budu moc. No, koukám, že Anička to zdědila po mně. Možná to bude krvavější video, než jsem čekal. Ježiš, Anička to zdědila. Nehody se stává. No, ano. Tak konečně budeme mít vydání video, když se tady někdo zabije nůžkama. A, kolik máme času? Já se musím otočit. Děkuju. Nejsi první holka, co mi to říká. Pojď sem dárečku. Kde je Izolepa? Jo, tady máš takhle veliko. Hele, bych rád, že aspoň něco. Ano, to se zase skromný. Jo, to je to. Teď ti budu 3 minuty. To nevzpadne dobře. Jo, to mi jenom malinkou tu, takže dáme nůžky. Kde jsou nůžky? Já nevím. Tak, to je máme to připravené, očividně. Jo, já jsem zapalil do dárku. Počkej, si nimi zalepu. Kdyby nemáte dvě nůžky. Jedny jsou tam ale blbý. Tak je přinést, dítě dělej. No to dobře, vlastně nic. To bude katastrofa. Já se s tím roztomile, to ví každý. To i já teda vím. Ale když bude čorbat můj nastřílenou izolepu, nastřílí si samo. Toho pohodá nebude, abych ti něco takového dal. Ale... A pak, se, pak se tady uklidíš, jo? Já ne. Ty tady nedělat. Ty jsi chtěla dělat video. Ale taky. Já ne. Já s tebou nikdy nechci dělat video. Takže budou říkat, že jsi roztomilejší ve videu než já. No. Že lež jako běž. Tak pak mají, pak se dáš přehled, kdo má dobrou mysl. Co to máš? Co to je? O čem to mluvíš? O tom, že se trápíš. No, ty jsi nádherná, no, opravdu. To jsi myslel, jakože... Ano, to jsem myslel sarkasticky a ironicky. Já nevypadá to moc dobře, ale... No, kolik je? 3 minuty! Kde mám to? Ty jsi mi sebrala nezalepu! Ne. Ančo? No tak. Já bych zlej. Já jsem zlej, to ví každý. Honzi, já nemám ani nezalepu! Honzi, prosím... A kdo nezvládne zabalit dárek, tak nedostane nic k Vánocům potom. Ježíšek to vidí všechno. Tak to mám... Já 2 minuty, 3, to dělám vůbec nic ještě. To je klasika u tebe. Je, mi se to dostalo do pytle.
To nevadí. Ty máš aspoň už něco, no tak ale já to roztrhlo. Honze, nechci ti pomoct. Ne, nechci ti pomoct. Každý sám. Ježiš, co děláš? Máme 3 minuty. Ty bláho. Jsi schodil. Hlavně, že nejsou z matky, to je důležité. Právě, že já mám z matky. No to vidíte, to byla zase sarkazmus a ironie, dívko. Tak, no. No. No tak moje teda. Moje taky není žádná. Jsi schodila, máme už jenom 2 minuty, jo? 2 minuty, ne, 2 minuty 40. No tak nelži. Tak já se nemůžu ani splést. Ty jsi mi taky říkal minulém videu. To si nepamatuju. A to si taky pamatuješ, že? Ne, nic nepamatuju. No. Stejně nepamatuju, že jsi byla v minulém videu. Mm. Protože stejně jako ostatní lidé, ani já jsem se na ní nedíval. To bys ale měl. Já vím. Protože já se sám na sebe obvykle rád dívám. Mm. Kolik máme času? 2 minuty 7. To dáme. To bude nejkrásnější dárek v historii lidstva. To málem vidíš. Ty to teď málem uvidíš. To nevadí. Jo! Jak se to dělá? Ančo? Já budu mít krásný, i když to je hodně zavolený. Minuta 44. Ty jo, tak jenom být nervózní. Tohle je moje. Když mě překoná 10letá holčička, kolik tě? No tak. No kolik? Víš to, že? Minutu 32. To děkuju za odpověď. Kolik je let, dívko? Jo. Teď jsi to říkal před chvílí. 10? Jo. A volíš takhle, jo? No, počíš. Já to neumím. Jo, vidím, no. Já tam taky nejsem úplně v tom. Proč jsi mi dělal třeba 10 minut? Ne, ne, ne. To by si nebylo v časovém presu. A možná by se ti to i povedlo. Co to je časový pres? Tlaku. A udělat jenom tak. No, teď už to víš, protože tvůj chytrý týž poučil. Už se to rýsuje, už to je krásné. Já to se totiž nefilmáš. Ty! Chtěl jsem říct něco ošklivého, ale jsme ve videu, tak všichni by mě zavřeli. 53 vteřin, 53 vteřin, kde jsou rušky? Kde jsou rušky? Tak jo, já to už asi. Co to je? Ale z dálku bude hrát. Když se tam na to koukám, tak říkám, že nejsem tak nešikovný. No tak, Honzo, je to neudělám. No to vidí. A pomoc mi aspoň s tímhle. Ani Boha ti nepomůže. Já to musí dát izolepo, tam není izolepo. Ale když to nebude dávat smysl. Na 5, no to. Když vím, že tvůj balíček to opravdu nedává smysl. Nůžky, dávaj. Honzi, kam je dáváš? Bacha, nesmíš šat. No jen se řízni, paráda. No, nestíháme, máme už jenom 10 sekund. Ježíš, já jsme nervózní. Fakt? Jo. Já se tohle balí. Konec. Padla! Aničko. Je to pořádně, počkej, tohle se musí zaostřit, s tímhle ti musím pomoct, protože... Ukáže to zaostře, ne? Co to? Jdi pryč, počkej, počkej. Ale Zerk bude kratče. To mám hezký věci v koši, co máme doma. Pojď k tomu blíž, ukaž se s tím, ať to všichni vidí. Teď. Nechci říct, že to mám lepší a nechci říct, že se vytahuji na 10letou holčičku, ale... To jsme ji zaostřené. Já si to jenom zkusím vzít. No. Počkej. Ať se to zaostří, jdi pryč, ať je tato krása vidět. Ježíš, to je nádhera. To mělo být nějaké... Ty chceš, aby to bylo vidět? Nějaké umělecké galerie. Tak Aničko, chci si rozbalovat dárky. Jestli tvůj dárek bude tak krásný na venek jako vevnitř, tak se dá se těšit. Můžu, jo? Jo. Nevím, úplně nechci zničit ten krásný oba. A hoděj se na mě. Je, to je bábuška. Jo, dobrý, bábuška. Tak, co je vevnitř? Co to je? No, to už je co? Co to je? Bachno. Dobrý, no. Tohle mě nevyděsilo tolik, jako to, jak jsem pobavila dár. Aničko, tady máš krásný dárek ode mě. Aha. Hlavně, že není maniak. Já se bojím. To se bojí? Opatrně ne. Jak se to otevírá?
počkáme po dalších 10 minutách, 10 minutách se k tomu vrátíme. O, ukaž to. Nechci tím říct, že smrdíš, ale je to voňavka. Voňavka, o. Je teda malá, protože smrdíš jenom málo. Řekni hezké Vánoce.